si něco od Red Baron, ale předtím otázka na Pavla, prosím tě, kdy a kde máte nadcházející koncert? No, příští sobotu, 25. ledna, o 19. hodin v Paláci Akropolis, oslavíme 20 let působení kapely v českých Luzích a Hájích. Hele, poslouchej, ale vy teď vlastně hrajete už ve trojici, jo? Kam se poděl ten váš vzácný talent mít překrásný zpěvačky s ještě krásnějším hlasem? Teďka na tom koncertě budou všichni. A tak to, tak to je výborný. Tak. Tam bude i zpěvačka, i zpěváci. Všichni členové kapely, který za těch 20 let hráli. Bude to takový chronologický průřez, kde vlastně zahrajeme nějaký skladby, který jsme nikdy nenatočili, který jsme kdysi hráli. A nebo zase, který jsme hráli třeba v posledních dvou letech a taky se nenatočili. A ta sestava už opět neexistuje, protože před dvouma lety se k nám vrátil Honza Holeček, který teďka stále průběžně působí v Luboš Andrš Blues Bandu. A protože toho měl moc, tak zase z kapely vystoupil, takže tam budeme hrát nějaké věci, které už jsou vlastně v tuhle chvíli taky jakoby minulost. Takže to je koncert pro zběratele. Takže Red Baron Band, I Don't Believe, abyste taky zjistili, co vás to čeká. Surfing.
to byla první ukázka od Red Baron Band. Pavel Kováč, kytarista téhle kapely, je ve studiu. Takže koncert k 20 letům bude příští sobotu. To mě mrzí, že tady nebudu, protože s kolegou Zdeňkem Hnykem jedeme do Memphisu dělat porotce na hudební soutěž. Asi v Americe nemají dostatek neúplatných starých máníček. Poslouchej. Dobře, Pavle. No a co vlastně teď bude koncert? Říkal jsi, že to chcete natočit, takže to bude živák, bude to dívko, nebo co, jak to chcete udělat? No, určitě z toho bude živá nahrávka, bude z toho určitě video. Otázka je, jestli to bude přímo nosič DVD nebo nějaký jiný, to se uvidí podle situace. A bylo by hezký z toho udělat i vinylovou desku, ale celý ten projekt je poměrně finančně náročný, takže uvidíme, jak se to celý zdaří, nebo pokud je na vlnách teďka nějaký sponzor, tak no, ať se ozve na e-mail kapely, který najde na webových stránkách kapely Red Baron Band. A jaký jsou ty vaše stránky? Tam se dají totiž koupit i vaše desky, že jo? Dají se koupit naše CDčka, který my jsme to pojmuli, takže jsou, myslím, dost levný, protože CDčka se prodávají za 70 korun. Hmm. Což si myslím, že je opravdu... Je ostuda, že celý národ nemá nejméně 3 od každýho. Ano. Takže my jsme si říkali, že v dnešní době, kdy se všechno jakoby krade z internetu, takže teda zkusíme udělat takovou cenu, která je sice pod náklady toho, za kolik jsme to všechno vyrobili, natočili a tak dál, ale je to aspoň nějaká podpora té kapely k nějakým budoucím nahrávkám. Takže pokud takže někoho zaujala ta muzika, tak ať si objedná přes e-mail nebo přijde na koncert, tam budou ty CDčka taky. Takže www. redbaronband.com. To se dá zapamatovat. No. Dobře, no a my ještě za chvíli vyhlásíme takovou pidi soutěž, nebo spíš vyhlásíme ji teď. Teď si poslechnete další kapelu, když nám se někdo dovolá na 224, 25, 25, 24 a řekne nám, kolik řadových desek kapela Red Baron Band vydala, tak dostane na ten sobotní, příští sobotu koncert v Akropoli 2 lístky a k tomu 2 CDčka. Takže teď ještě jedna věc od Red Baron Band. Skladba, která se jmenuje Like a Little Child. Tak.
Tak naše soutěž má už výherce. Posluchač Vráťa už to trefil. Red Baron Band má 4 řadové desky. Takže se ještě si je vychutnejte jednou. Naší mini soutěži už máme vítěze. No a než pojedeme dál, tak kromě teda teď tohohle toho koncertu k 20 letům kapely, máte ještě nějaký plány do budoucna? No, plány máme. Budeme dál pokračovat samozřejmě. Jeden kamarád z jedné z přátelní kapely říkal takový hezký jako bonmot, že až tady jako vybouchne atomová bomba, tak to přežijou jenom Chrissy a Red Baron Band, tak my prostě... Ještě šváby teda, jako. A to je výbornou společnost. Tak nejenom, my jsme přežili všechny ty personální změny za ty léta, vždycky jsme to ustáli, vlastně byli jsme taková dvojice s bubeníkem Radkem Horníkem, že jsme prostě neustále tu muziku chtěli dělat a ten put toho dělat něco novýho byl větší než prostě ty nesváry. Takže vždycky jsme to táhli dál a máme spoustu nových písniček, chceme na tom nějak dělat a doufám, že v nějakým bližším horizontu taky vypustíme nějaký další studiový album, protože naposledy jsme ho udělali v roce 2010 a bylo to tak nějak, že jsme vždycky po 4 letech vydávali desku, tak teď už by byl teda opravdu čas, no. No, takže je dobře, že ohně undergroundu hoří dál. Ještě jedna skladba od Red Baron Band, stěžejní Reflections. Pavle, díky za návštěvu ve studiu. Taky a díky. Příští sobotu 25. v Akropoli od 19 hodin. 19 hodin. We'll be right back.
Tak, to byly Red Baron Band, to byla pozvánka na jejich koncert příští sobotu. No a my se teď podíváme za floridskou kapelou Hustlers.